Ahoj, jmenuji se Daniel a jsem tady s dalším dílem z hry Project Zomboid. Jsem tady opět s Kubou. Ahoj. A budeme pokračovat z místa, kde jsme se schovali minule před celkem slušnou hordou zombíků. Teda ty bouchár na dveře. Akorát tady je bouchár. Se podíváme, co tady mi hezkýho teda. Přesně, já jsem celkem unavený, koukám, protože jsem minule jsem dost jako běželi. Já taky, ale teď už mi to přišlo to dokonce, takže. No, do toho mám ještě žížu. Žížu máš, tak si dej lemču. Žížeň. Dej si lemču na tu žížu. Mám to, ano, berendu. Co teď nám zabanou video, za to jsme použili zacensovaný sledič. Ou. Víc koukání by to chtělo míň. Otevírání dveří. Víc koukání, míň kecání. Přesně. A jste účel, víte, pojde. Právě to, kdyby to bylo úplně sticho, tak já nevím, to by se moc lidí nebavilo. To bylo, víte to u Zomboidu. Tak 3 hodiny to, no. Tak, co máš plánu tady v tom dílu, ty jsi takový lídr. Nezemřít. Jo, to by šlo, to beru. Veď to. Myslím, že to je nejlepší plán, co jsme měli od začátku tady, takže. No, ty ještě kají psy. Jo, ale to je na pozadí, jenom tady nejsou psy. Ještě, zatím. Taký zombie psy, to. Ale budou tady jednou. Ježiš. To je celá skvěle, ty na těch záchodech můžete není vůbec vidět. Jo, a to je hledám něco užitečného, třeba perlík, to pro který jsme sem přišli. Jo, tam furt hledáš. Pořád ztracený perlík, to je quest, to je můj tady. Jsi byl nějaký zombík na záchodě? Ne. Už ne, já jsem tam byl, já jsem je prohledal ty záchody. Tak oni už nepotřebují, věď, tam. Má díru přišel, tak to jde jenom právě. Dírou. Má díru všude, takže. O, nejsi sukní. Já nevím, musí vzít. Ne, řeči ne. Ukaž. Bude to all inclusive, let's play. Boty, mám vůbec boty? Myslím, já jsem si vzal sukně na sebe, akorát, že koukám, že tam není model. Jakože, když jo, tam není model, koukám. Škoda. Ještě pro fialový kalhoty, co to je sanitro? Má se vzít boty? Teď máš boty na sobě. Jo. No, aspoň jako designově je to vidět. Jo, dobrý, mám boty. Tady je ta Rubikova kostka. Límaš. Z toho se dá hrát, hádám? Asi ne. Zatím. Třeba na náladu, víš, jako? Jo, tak. No tak to by hodně lidí se ještě víc vytlačilo spíš, to. Jo. Tak tady už není nic zajímavého asi, jak se zdá. Aspoň v té místnosti, ne? Co je tady? To vede do toho asi nějaká... Zombíci a zombíci. Papací místnost. To je celkem mrtvo. To je nejhorší vtip, to jsou zůstary. Škoda. Je tu mrtvo jak v knihovně, to. V knihovně je docela živo. Právě to. Tak, jsme nic nenašli, vy tady dobrýho to. Bohužel no, jsem čekal, bohu ví, co tady bude. Jsme se tak jako vběhli před... A tak jsou tady pitlo na hlubu, tam je horda celá, nechoď tam. Stealth. Funguje ten stealth, když držím kontrol, nebo...? Obojí funguje pravý kontrol. Jo, mně přijde, že pohodlnější kontrol držet na tu další dobu. Právě, taky radši kontrol než pravý. A tady je stále nic a ještě víc nic. Je tam panenka v tom stole. Oh. Creepy. Nějaká vodu, ne? Na všechny zabíky to působí. Já stejně naplním vodu a napiju se rovnou z toho. Jo, pravda. Když to mi asi nějaký virus, to, ale... Teď už je to jedno. Na kapavka. Asi. Tak jo. Tak, asi se vrátíme zpátky domů, ne? Nebo... Jasně. No, tam to jde, jo. Před těma zabíkama. Tak jo. Bude to zajímavý, aspoň. Právě. Bude to. Já jsem se říznul. Jo? Dobrý, já mám vás, takže. Koukám, je to vůbec netankuje, ty zombíky. Jo, jednu. Nějaká faninka tvoje. To není tak hrozný, no. Třeba jo. Nechceš jí podepsat autogram, aspoň? No, ne. A mě ti chce jen obejmout, a ne. Možná někde příště ho podepíšu. A dobře.
Oh, burgery, open. Oh, burgers, open. Keci. No. Počkej, ale... Oh, no, dobře. Zombice jde za mnou. Kam? Za mnou taky, teda. Krát trošku starší. O, a teď tam máš tak víc? Dva není víc, dva je málo. O. Jste měl tři? Aha. To je nic myslet? To je takový město duchů. No tady to je kousek od dálnice, že jenom taková zastávka po cestě. Jo, takhle. Akorát nevím, kudy jsem zpátky k našemu baráku. Oh. To je dobrý. Že jsme vběhli někam, nevím kam. Bych docela ty burgery tady, to jo? Víte, to je úplně vybraný všechno tady. Já zde vůbec nežádný jídlo. Co se stalo to? Tak to je aspoň v té ledničce, ale něco bude. Snad. Svíčka, ocet. Já tady balení mláka, jahoda, jogurt. Tak se můžeme najíst, aspoň než vyrazíme. Já si vezmu citron. Se bych tvářil za celou dobu. Jako normálně, to budeš pít to mlíko? Ne, nesodej. Já vezmu sebou na to, na záhony potom. Dobře. Tak pojď. Půjdem tady a nahoru potom. Tady nahoru? Ne, ještě dál. Jo. Tady je ta benzínka přece, od který jsme utíkali. Jo. Jo, taky barák, já jsem, že jsem tam nenačet svět. Ne, to je modrou, to myčka, to je to. Aha. Vidíš? Hleda, že nevybuchuje. Jsem se lek normálně, to. O, tak jsou ty zombíci, jak jsme namákali těma varbem, to je. O, můj bože. Pojď. Pojď tady. No. Tak koukám, že se zase vybral to nejjednodušší cestu, co jako smoh. Jop, no to je dobrý. No tak jo. Klidu. Klidu procházka, viď? Ano. To je naše malá školka. Tak, snad jdem správně. Já myslím, že ne. Ne? Tady jsme to tady nějakým takovýmhle velkým jako stromo, co si tam stromo jsme našli. Já vím, to mi znamená, že nejdem správně směrem. No, tak jdem jinudy aspoň, minimálně. No, dobře, s tím bych mohl souhlasit. Ještě tak nás můžeš víc ty, to až se ztratíme. Jo, no, to super. Budeme mít tři díly, a tím hledáme svůj dům. Tak, ukaž. Ale tady jsou nějaké baráky. Ti říkám, že jdem dobře. To není náš, ale. Já vím. Já už vím, kde jsme. Jo? Jo. A dáš špatně, vidí. Proč to nebyl tam? No, dobrý. No, promiň, musíš podržet to. Tak, dobrý. Náboje. Hezký. Wow. To nestrkej do mě, teď jsem je sbíral. A nemáme tu pistolu sebe? Kde jsme? Máme jí tam, vidíš? To není do pistole. Jo, co to je? To je do pušky, to je 223. Já koukám. Koláč. Já si dám koláč. No, chceš si ho vzít, tak si koláč. Já si dám eggplant. Dobře. Dobrý, já sním koláč a jsem z toho přetížený, to je. Těžký koláč. Jsi připravil? Ahoj. Wow, zabice. Už na mě čekala v ložnici. To nic není. Vůbec, tak jdeme dál. To byla taková příjemná. Nemůžeme to zapálit aspoň? No, ty zombíci mají jiný názor, co jdu sem. Počkej zapnout a je to. Mohli bysme jít, to ne? Můj bože, oj. Tak dám. Ježišmar, tady je. A půjdeme tady doprava kousek ještě a pak nahoru. Musím se dostat na to hlavní, to. No to rychle. No to rychle dost.
Ježišmarja. Jaký parkoviště za tím je? Zabíce? Aha, zabíce. To je nějaká vila, to je. Což za Milford? Jo, dobrý. sám. Počkej, nemám, kde to je? Nemám baterku, sebe škoda. Ty jsou, co tam koukají na těch výloh? To jsou ženský, který si nadepřali své zvyky. Stále se dívají do výloh. Tak on, že třeba, že má ještě nějaký ty zvyky ještě zaživa. No, takový ten přirozený instinkt, který by mě nestratil, když jsou zombíci. Takže hromadně vyrazil na nákupy. No, a tady, naše. Cesta k lidu a míru. Naše čistá cestička. Tam jste viděl nějaký kobereček z toho, co? No, to je takový, tam víš, jak je ten červený kobereček vždycky. To mám tady taky. Tak já jsme doma. Konečně. No, jsi nějak lagoval nahoru? Jo, ono to je ta animace. Ty ji na sobě uvidíš dobře, ale na tom druhém je vidět taková zlagovaná trošku. Jo. Ty máš uvařený burger, to jo? Jo. No, akorát není v lednici z nějakého důvodu, já nevím proč to, ale je tam. Ty skřínce vedle ty lednice hnedka. Jo, to už jsi tak sobera, to nemůžu mít. Jo, to bylo dobrý nápad. Děkuji. Není z... Tak, co je teďka v plánu? No, tady máš v lednici tam burger. Já si teďka nemohl hlad, ale tak ho tam nech. Dobře. Tak jo, v plánu, počkám hromadu jídla, já si to musím vyprázdnit tady někam všechno to. Jo. Proč je tady na zemi tolik jídla? To nevím. To je šprdel, to je. Učil jsem to tam dal já, ale tak... Právě no. Můžeš za to ty. Svojí strany. Tak jo, mohli bychom trošku rozšířit tady to. Říkáš, že máme ten paralík, abych rád skočil pro ty zbraně tam, jenže bez toho se nikam nedostaneme. A tady nikde není, ani v tom obchodu nikde není. Přemýšlím, jestli tady není nikde obchod ještě s nářadím blízko to, kde by mohl být. Je tady, myslím, že tady staveniště, tam by teoreticky mohl být to. Jo. Mhm. Ale by se museli do toho dalšího města jít to. No. A to bude trvat pěkně dlouho. To se řekneme na další díl. To bude další díl, to celý. Jenom to se stát tam. Fakt jo. To je daleko, no, to je pěšky. Jakož nemůžeme jinak, no, tak musíme tak, dvrtík, jej. Třeba to je nějaký zombie metro. Z něj bude kapat krev, bude to říct nějaký zombík. Sve se na svém oblíbeném zombíkovi. Chceme rozšířit to opevnění tady, co máme. To jsme mohli, no, to. To bych možná udělal dneska rovno. Tak jo. Ty mám 160 cigaret u sebe, to je. Dám u sebe asi tak 20 lízátek a 20 těch merint. Tak počkej, tak dáme si rovnou smoky, jenom to. Good. A tady máš mimochodem v té poslední skřínce, je to na jídlo teďka. Jo. Tady, u mě. Koš. Wow. Tak já si tam přesunu nějaký to svoje. Dobře. Nebo, co mám u sebe, než by bylo moje. Se mě jde ukrat. Samozřejmě. No to už je tvoje. Logika? Zloděj? No zloděj tady tě nemá kdo zastavit. Ale asi to nikomu chybět ani nebude, takže... Nějaký zombie policajt. Co? Nějaký zombie policajt. Že bude udržovat zákon pořád. No jasně. Je to možný. Za trestě kousnete. Já mám milion nábojů u sebe, to jo. Já nikdy jsem je sebral všechny. Jo. No, do brokovnice 60, to jo. Pak do té pušky ještě nějaký. Jenom cigarety a náboje k sobě, to jo. Aby si snad naučil zapálit něco jiného, to jo. Tak, bělidlo, co se bude hodit? Na žeho vypiješ? No, vidím. Kdybys chtěl umřít rychle, tak je to takový dobrý způsob, to, ale... Na vyzkoušenosti a nikdo to neskoušejte. A nepodporujeme takové praktiky. Právě. Ale to tady funguje jako mechanika, no to. Co dobrý. To je. Uvíc než někde v nějaký rouře, to ti tam kamera hodí bělidlo. Obtevřeš konzoli. Summon support package. Aby se bělidlo.
Mám tady kanistr, to můžeme využít na pálení těch mrtvol venku. Dobře, tak dá se do něčeho, ať tady nestojíme. Samozřejmě, tak velký plán je tvoje shop. Já velký plán je s tím nemám. Já bych tady rozšířil to, rozšířil bych tady to, co tu je. Takže ty barikády našel, tak všechno. Přesně tak. Dobře. To já si vezmu tunu k hřebíku sebou, všechny lana, co máme. Lana. Já říkám všechny lana, já nemůžu nejít ani jedna teďka. Já si půjčím lepidlo, jo? Já si opravdu mi sakru totiž tím. Jo. Neptej se mě, jak to funguje. Co, nevím, jak se opravdu lepidlem sakru, když slepíš to normálně. Opravit sakru dva lepidlo, výborně. Tak já si půjčím hřebíky. Dobře. Kladivo. To je ještě něco potřebuji, že jo? No, víc jsem potřebuješ, no pilu ještě, že jo? Ale ano, ještě nebo ne? Lano se hodí, já to budu nosit, ale to dřevo, takže to nemusím ani brát sebou. Dobře, tak já jdu s tím pokácet a ty pak přijď. Počkej, já mám jedno lano u sebe, ale ne, tady byly tři to jo, a nevím, kde jsou. To nevím, já žádnu sebe. No dvě aspoň, minule to bylo dvě to jo. Jak říkám, já žádnu sebe domů, takže nevím. Lži. Nejdou ty stromy vysázet tady ještě znova? To nevím. Myslím, že ne. Ale můžeš sázat všechno možný, toho jinýho. No, to dobrý. Co tě napadne. Měli bychom udělat nějaký záhony, že my nemáme nic. Potřebujeme to kladivo, to ten perlík. Jo. Potřebujeme perlit. Počkej, já jsem ho možná nechal tady ten pro vás někde venku. Jak jsme tady byli posledně. To je tady dřevo ještě, proč to nesebral. Co to nechal na tobě? To je taková naše mula tady. Děkuji. Není zač. To jsou větve a větvičky. To je máš mraky dřeva mě. Jo? Jo. A je stejně tak lehký jako mraky? Nebo? Ne, to ne. No právě to. Tak nemůžeš říct, co jsou mraky dřeva, že jo? To. Tady. Tady. Mně se líbí to rozbitý okno a tam ta hora zombíků ve mně svých knihy. Tak koukám, no. Ježišmarja, to je dřeva. Tak ber taky nějaký, ale. No, má to vzít jako ty polena, nebo mi to... No dej to do baglu, co to dá, všechny ty polena, to je zbytek ponesem prostě jinde. To nebudeš dávat do těch... Já nemám polena, já nevím, kde jsou. Škoda. Oni jsou někde nahoře určitě, to je. Jo. Z tomu dělal bordel v tom, ale... Jinak si to nechdu vysvět. Mám vzít i ty větvičky? Já je beru, to jo, protože to můžeme použít potom na oheň. Jo. Už třeba budem chtít něco spálit, no tak, nebo uvařit. Nedávej shift, když jsi přetížený. Jako kalná. Jsi pak zlomí záda, to Počkej, tak to uděláme rovno tady, protože tady to nám zbývá už jenom tady ty okna zadělat, to Jo, tak jo. Polena, já hodím na zem všechny tady. Polena, tady. Jo, to mělo stačit, to Jo, bude to stačit? Jo. Nařezat polena o nejlepší čeština. Řežeš taky? No, čím? Já nemám to. Máš pilu? Teď nahoře byly dvě? Já jsem si nevzal. Bože. Dobře, tak to udělám já. Takže já jsem to na tu těžkou práci, to taky nařežeš. Já ti to pokáci přinesu. To mě docela tady to štve, že si nemůžeš jako udělat třeba nějaký lepší nástroj, který bys mohl třeba postavit cirkulárku nebo tak, to jo. Jo, že jste měl takovou fabriku svojí. A proč ne? To je jednoduchý vyrobit, to. No jako nejdostanou proč ne? No. Spotřeboval nějaký motor malej, to řemen a ten, že jo. Nebo zemlíka, co ti běhá v kolečku, jako křeček, víš? A jako křeček, výborně, to. Víš, tam je potřeba, že na to musíš dát strašně moc víš surovin, že bys potřeboval nějaký maso, aby ti běhali vůbec a tak. Tak bys vzal na prutu, bys tam připíchnul nějakou hlavu někoho. A dát tam před něj, smával vlastní rukou takhle před něma, to. Ano, ale to bys spíš něco, aby si tím to dát před obličej. Oni by běhali jakoby za tím, jak by běhali, že v té směšce, tak. Tak se tam nikdy nedostali, a pak by umřeli, tak to by zase rozřezal a použil by se na dalšího zabíka. Tak zombíkům asi nevoní vlastní maso, takže... To jsem se vždycky divil, no, jestli nesežerou navzájem. Nesežerou, no, protože jim to smrdí, že jo, to
Myslíš, že mají nějaký tichový receptory? Určitě, no tak jak jinak by cítili ty lidi, že? Pravda. Takže mi třeba úplně prohodili obličeje. Já nevím, to je, no tak nebo se žena nejde, že? To... Právě. Těžko říct, ale tak to funguje. Neptej se, proč prostě to tak funguje? Právě, to víc a neptejte. Že to funguje. To. Tak, máte nějaký ty pole, mám tady udělat ty zdi, nebo jenom to, to obložení? Jenom to zabarikádovat tady. Jo. Když to, než to všechno sebere. Tak. Musím mít ruce kladivou, že? Ne, nemusíš, stačí, že máš v inventáři a hřebíky. Jo, super. Pokračuj tady na těch oknech vzadu, tam to už je všechno hotový. Koukám, tak. Naše klasická rutina. Takže to jsou čtyři na jedno. Jo. To jenom kontroluje, jestli je to všude už zabarikadovaný. To krásně mizí to světlo. No to tam dávám potom vlastní lampy. Fakt? Mhm. A co dělá, až dojde prout? Budeme tam mít vlastní lampy na baterky. Až dojde do baterky. A teď se ptáš, co budeme dělat, až dojde do baterky. Zapíšu to do zabíku. Ne, to budem pytat. Vždycky takový ty pokusy, víš, jak zapíchneš takový ty elektrody do, třeba do parku, nebo do citronu. Asi to zapíchnám do hlavy, do zombíka. Se rozsvítí jak gárovka. No. Jak to jde? Jo, dobrý. Akorát nevím, jak pak vlezeme dovnitř, že to je byla nějaká horda, tak mě nebyl. Přes ty provazy, oni přes to přece nemůžou jít, to. Jo, pravda. Oni neměli jíst, zatím. To by bylo docela chytrý. O. Počkej, možná, že by to spadlo, ta barikáda z toho, jak je tam ta děura? Ne, není. To jsem si musel dát barikádovat. Ne, myslím, že ono, z tady toho kluhu to nejde stakovat na sebe z nějakého důvodu, co? Jo, tam jdou jenom dva. Ne, tam jdou víc. Mě tam dá jenom dva? Mám level, holy shit. Pěkný. To je divný, proč tam jdou jenom dva? Ne, dobrý, je tam víc, to. Máš jo. Halucinace, to se ti zdá jenom. Už on tesařství na úrovni 4. Wow, já taky skoro, já čekám, až to budu mít, abych to mohl dát level. Já potřebuji víc dřeva. Tak ty máš ještě dřevo. A výborně, nařezá pole na all. Čengliš. Čengličtina, přesně. Mekni se za ten barák dozor na to parkoviště, jak to tam vypadá. Ošklivě, špinavě. Ne. Zajímá, jestli to tam zombíce nebo ne. Ne, počkej, jestli, tady... jestli je to tam zametený, nebo na to. Když jenom tady hodím polená ještě? Dobře, výborně, děkuji. Já jenom jedna koukám, bo já nevím, jenom jedna. To by mělo stačit. Tak. Tak kam? Dozadu se mrkni. Jako tady, tady za mnou, dozadu za ten náš barák na to parkoviště. Jo, tak, jo takhle. No, je to trošku mrtvo, ale jinak dobrý. Badum. Tak super. Máš taky něco v plánu? Tak chceš něco zapalit, viď? Ne, já bych to uzavřel celý v tom zadek toho parkoviště. Oh. Jako postavit zeď, jo, tak okolo toho parkoviště. Wow. Tak jo, tak se do toho dáme. Čekaj, dodám ty okna, ale první. Ne, táhnu tělo, zabrikádovat. A pak na to můžeš položit to tělo. To je škoda, že nemůžeš ty, ne, že nemůžeš ty těla použít jako součást barikády. Jakože by si, no by se rozložit časem, to je. No to jo, ale dostala třeba přes tu, před ten dřevěnej. Ono by se ti to pak rozpadlo, že jo. By byly časem jenom kosti už potom, co by se rozpadly. No, to je pravda. To jsou větve a to já sem položím, protože nevyužijem teďka na nic. Takže, mám udělat dřevěnou zeď, jo. No, dřevě, a tady odsaď od toho rohu, jak končí ten barák, tak normálně podél takhle. A nebo můžeš tady, jenom. No, já úplně jako zeď tady takhle. Pojď za mnou, pojď za mnou. Už mám hezčí tu zeď. Už není tak to. No právě, už není ošková. Má to i jiný staty? Třeba měla víc životu? Jo, vydrží víc a to. Tady odsaď od toho rohu, pokračuj normálně zeď sem, ať se setkají s koncem tý, pardon. S koncem tý naší budovy tady dole. Jo. Jakože taky elko udělat kolem a zavřít to parkoviště do toho. Počkej, já se nemám už třeba, už nemám třeba. Jo, tam ještě jsou tři, ale to je všechno už to. Dobře, tak jo, tak to bude asi námět na další díl.
Já děkuji, že jste se tady na ten díl dívali. Můžete hodit pás nahoru, pás dolů, odběr, můžete nahodit nějaký komentář, budu to moc rádi. Tak si můžete podívat na naše další jiný video. A pokud byste třeba něco chtěli, tak nám to klidně napište. Máme tady facebookové stránky, kam se můžete napsat zprávu, my vám to odpovíme. Co nejdřív, stejně tak v komentářích, stejně tak v mailu. Já nevím, jestli ještě ty bys to chtěl říct. A asi rád, myslím, že jsi to vystihl všechno perfektně. No, tak už jako perfektně bych to nenazval, ale... No, dobře, tak ušlo to. No. Ale zombíci nám pochají do barikády tady, pojď sem. Jo? Já mám chodívat, co bych si nevěděl. A nejsem se teďka zatížený. Tak oni taky jenom chodějí. Jo, ale ty už to máš, dobrý. Jsem nám trošku zasradil barikádu naší, pardon. No, tak dobrý, jsme zvyklí. Tak jo, tak se zatím mějte a nějakého videa zase. Ahoj. Zatím ahoj.